Tak jsme se konečně dočkali, protože v nabídce firmy Zero Tolerance visí několik notoricky nedostupných zavíráků. Jedním z nich byl i tenhle ten Hinderer. Nádherný robustní nůž. Myslím si, až když jsem ho vzal do ruky, tak jsem si uvědomil, jaký to je zvíře. Podívejte se na tu tloušťku toho frameloku. Čepel taky nepatří k nejtenčím. Krásně zapadne do ruky. On se v podstatě jinak než velice jistě uchopit nedá. Nádherná práce. Přitom ještě je to taková, co se dílky v zavřeném stavu, poměrně rozumná velikost. Tloušťka už je trošku větší, ale už bych ho právě některýma parametrama zařadil spíš mezi velký zavíráky, než mezi nějaký EDCčka. Prostorově přítulný EDCčka. Samozřejmě jako EDC je ten nůž mimořádně vhodný, ale spíš pro člověka, který je opravdu nožomilem a ví, že se mu tenhle ten nůž může po pár hodinách i trošku promíst. Krásný kousek.